tam. Tanzíku, neotravuj. Běž to řekne svůj pryč, prosím tě, držej se nás tady od rozhovoru. Já se vám vypřelo. Hodně dobře, vy jste byli od začátku a první tisíce. Byl to starší, nebo jste tam chvilku byli i třetí? Tak už to jenom, tak už jsme byli první. Takže jste do toho závodu šli s tím, že chci tady hrát? Jo! Myslíte si, že promluvíte do toho souboje o medaile? Myslíte si, že byste to mohli ještě urvat nebo ne? Tu medaili z který už tak nějakou tady dneska. Jo! Pochádá jo? Snad jo? Jste spokojení, asi se svým běhá? Jo! Já vám děkuji za rozhovor, vy jste skvělí a přeji vám hodně štěstí. Tak to je naši košek.